krásný večer, vážení diváci. Zdravíme vás z letního kina v Boskovicích, kde právě vrcholí festival Boskovice 2011. Přišel jsem na plastiky a na garáž zazpomínat se, protože jsem je viděl asi před 20 lety naposledy a tak se na ně těším. Atmosféra výborná, tak tady to je vždycky dobrý, tohle je takový příjemný festival, ty Boskovice. V porovnání s jinýma festivalama, které jsou, tady se dá třeba zalíst někam do parku nebo tak, že tam nemusí člověk poslouchat ten randál rock'n'rollovej. Já mám dojem, že dobrá kapela by měla umět hrát taky potichu, no. I když hraje rock'n'roll. On rock'n'roll potichu hraný je příjemný věc. A když se pak nedá rozlišit jako mezi nástrojema, když zavřete oči, tak nevíte, jestli hrajou na trombon nebo na basovou kytaru, to prostě je jenom randál. Jedině poznáte spolehlivě velký buben a to je všecko. Mě potěší, když přijdou ty mladší ročníky a dokonce nějak se dost často stává, že mají rádi ty, takový ty vlastně komplikovaný texty. Do toho přijdou ty starší, ty zase chtějí slyšet ty práskačky. No tak. On se to nějak vyrovnává. No. A samozřejmě největší radost je vždycky z těch 20-letých, no, který přijdou, že to mají doma nařízený třeba od dědečka. Minule jsem tady slyšel, to byla myslím místní skupina, takový voice band a měli zpracovaný Jirousovy básničky a četli to. A, jo, to bylo, já jsem tam zrovna byl, protože jsme, no, a to bylo velice příjemný, no. Ne, to bylo fakt zajímavý, že vložila tato téměř zapomenutá tradice těch zborový recitace, vlastně to, co kdysi u nás objevil E.F. Burian, když někde na to Mácháči v 30. letech ten jeho voice band čet Máchův máj. Počasí letošnímu festivalu opravdu přálo, návštěvníků přijelo spoustu. Ti mohli navštívit scénu za muzeem, stejně jako bluesovou a jazzovou scénu v zámeckém skleníku. Jak se vám líbí letošní festival? No, nám se líbí moc určitě, je tady skvělá atmosféra, tak akorát lidi, nemoc lidí, což je perfektní, že se nemusíme prodírat davama. Líbí, je krásné počasí a myslím si, že se to nelíbí jenom mně, je důkazem toho, že je de facto zaplněn amfiteátr letního kina. Je to super, strašně se mi to líbí, líbí se mi ta volba těch kapel, co tady je, i když třeba některé jsou klasiky, naprosto třeba Plastic People, super, ale nikdy mi tak nezaujalo jako tady. Super prostředí, super prostory, kde se dá hrát, jazz, všechno. Divadla výborný, luxusní, dneska na Hradě, viděli jsme všechny, poslední úplně špica. Koncert včera, luxus, dobré jídlo, levný pivo dneska zdražili teda, proti včerejšku, ale jinak dobrý. Co se ti líbí na letošním festivalu tak jako nejvíc? Festival. Já nemám nic celkově, veselý festival. A už nějaká kapela, která vás zaujala, dá se říct? Tak mě se hodně líbilo Praga Union. Prakticky jsem ale pořád jenom alkoholik. Zbouraný už na pohled je berlínská zeď. Takže kdo neviděl svět, šanci má právě teď. Poskovicích vyjíždí Dezorient Express. Takže co? Tak si zasud. Nic není tohle, je to jen jistý. Naše úmysly byly vždycky na rozdíl od nás čistý. Poskovice už žádný nevědí, to je. Festivalu Boskovice 2011 pro Boskovickou televizi Martina Vašková.
Что не знает пощады.